Takže máme tady jeden takový exemplář typického namaštěného napečeného hrnce. Pro ten test uděláme jenom to dno. Jo, je to takový to hnusný, připálený. A samozřejmě to budeme dělat s pastou. Takže předávám kameru. Takže vzhledem k tomu, že nemám vodu, tak jsem si tady vzal aspoň trošku, není potřeba. Hubičku stačí namočit, nebo tak mírně vyždímat jenom. Nabereme trošku pasty. Někdo jí dává půl kila, já jí dávám trochu, jenom tak, aby ta hubička víceméně byla trošku ošpiněná. A nejdřív je potřeba to tam trochu nechat chvilku působit. Teď jsem toho možná vzal ještě málo, nebo to mám moc naředěný. Tak trošku víc na sucho. Ta pasta to sama neumí, jo, ale když pár minut by se to tam mohlo nechat působit, aby se to předežralo. Už vidíte, jak to mizí? Tak to máte asi halucinace. Opravdu to samo nemizí. Občas se to musí trochu drhnout, ale ta pasta sama o sobě je silná. A trošku i abrazní, takže v podstatě, i když si člověk takhle šáhne prstem, tak mu to trochu tře pod rukama. No, teď mě tak napadlo ještě to setřu, aby bylo vidět, jak to teda aktuálně vypadá před tím čištěním. A vezmu když tak jenom takhle jeden kus, jo, abyste, věřit mi snad budete, že to tady nemusím drhnout celý, to byste se u toho videa unudili. Takže nijak extra netlačím, i když se ten stůl třese, protože je rozvyklaný. Ale to samozřejmě beru to tou hrubou stranou. Když tak pozor, kdo máte samozřejmě teflonovou pánev ve smyslu té strany, kde je ten teflon, tím rozhodně neberte. Jo. Tady si troufám i na ten nejhorší prostředek. Tak, první část máme za sebou. Já to trošku... Jo, už to prokouklo. Ale není to ještě úplně hotový. Malinko tam přidám. Víc na sucho už teďka, když už to mám přidělaný, jo, aby se to trošku víc odřelo, takový ty místa, které jsou už opravdu silný. Občas se stane, že to třeba fakt dlouho trvá. A to je proto, že třeba ta vrstva těch napálených věcí je tak tlustá, že prostě jakoby my tu vrstvu postupně vodíráme. Ona sama neodpadne celá. Jo? To znamená, jakoby pořád ji stenčujeme, až se konečně dostaneme až přímo na ten materiál. Takže jenom pro vás, kdo máte opravdu já nevím, 2 mm vrstvu něčeho, často to bývá z plynových sporáků, jo? Že se tam prostě to nějakým způsobem hromadí. Tak to hned nevzdávejte, prostě chvilku hold tomu člověk musí věnovat, nebo to nechat díl působit. Taky občas, když má člověk fakt už tu houbičku vojetou, jo? Že už ta hrubá strana je nějakým způsobem už taková rozedraná, tak taky už nefunguje tak dobře. No, tak snad bude stačit. Finální pohled, jenom tohle je samozřejmě mokrý, jinak je to v podstatě čistý, jenom abyste jen tak, že už mě to začalo bavit. Tak to prostě vemu ještě takhle zhruba, aspoň na té druhé straně.
Tak to pro dnešek musí stačit.